My jsme v tom fóru se určitě Piráti ptají, tak jako se já ptám, tady jste spokojení, budete se distancovat, nebudete se distancovat, protože vláda se od pana Mlejnka nedistancovala. Fakt je ten, že pan Mlejnek zkrátka dobře rezignoval, říkáte, že je to dobrý krok, že si ho za to vážíte, že to takhle dopadlo. Nicméně, co bude s tím referendem? Budou Piráti o tom ještě diskutovat ve fóru a jaký může být závěr? Tak vzhledem k tomu, že ta věc je vyřešená. Je vyřešená. Že je to uzavřené, tak předpokládám, že tak to i dopadne. To referendum ve věci pana Mlejnka, vy jste dostali v pirátském hlasování, jestli se nepletu, mandát, abyste vládli v koalici. Co můžete vlastně rozhodovat bez toho pirátského fóra? Není to trošičku, že se sami koušete do ocasu? Rozumím té otázce. Proto jsem se snažila popsat, jak mi pomáhá konzultace s našimi lidmi odborníky na tu danou oblast a proč si velmi považuji toho, že máme tu skutečně fungující stranickou demokracii a tím to chci i pozvat, pokud by to někoho zajímalo, aby více nahlédla a zapojil se, protože na demokratických stranách prostě stojí fungování naší země. A co se týče tady toho konkrétního příkladu, my jako poslanecký klub jsme jasně říkali, tak jako Piráti transparentně 13 let fungují na politické scéně, tak my jsme podle zásad transparence a spravedlnosti si chtěli nejprve vyslechnout, dát možnost toho osobního vyslechnutí, což proběhlo ve čtvrtek minulý týden až do noci vlastně. A poté jsme vlastně v pátek až po jednání s koaličními partnery, kde jsme dali jasně najevo ty naše otázky a pochybnosti, vlastně přijali to usnesení za náš klub. Na tom chci říci, my jsme zvoleni, já jsem zvolená, mám mandát od voličů, stejně tak mý kolegové v parlamentu a my jsme těmi, že kdo pak přijímají to stanovisko, které musí obhájit. A máte dojem z toho, jak se diskutuje na pirátských fórech, že máte stále mandát být součástí této vládní koalice a zároveň máte stále mandát být součástí té party se Stanem? Na to se ptám, s Vítem Rakušanem. Já jsem ty diskuse nějaké četla, ne všichni jsou z toho asi mezi Piráty šťastní a spokojení. Tedy ptám se, co převládá. Myslíte si, že je to udržitelné ta situace, tak jak to vypadá? V tuto chvíli, teď se ptám na pozici Pirátů ve vládě a Piráti Stan. Mm-hmm. To, co je hodně důležité v každé diskuzi, že se více hlasitěji projevují lidé s vyhraněnými názory. Proto připomenu, jak v minulosti dopadlo naše hlasování o vstupu do vlády. Pokud se nemýlím, tak to bylo 80% pro vstup. Možná ještě víc. Co na tom chci ukázat? Ty diskuze mohou vypadat nějak, ale ve skutečnosti ta strana je jaksi velmi podporující a já si prostě hrozně vážím toho, jak fungujeme. Co samozřejmě zaznívá, jsou konkrétní výtky, konkrétní hlasy. Podporující, ale to bylo před těmi všemi kauzami. Vy jste spolu šli do voleb s tím, že vám jde o transparentnost, že korupce je naprosto vaše priorita, aby nebyla. A to všechno nějakým způsobem ten váš koaliční partner, bohužel se mu nepodařilo ukočírovat v té straně. Tedy potom se ptám, jestli ta podpora, to souznění toho pirátského fóra, stále trvá. No, to podstatné je, a to si uvědomujeme celých těch 13 let, co jsme v té veřejné službě na veřejném poli, že demokracie je vývoj. My se jako společnost vyvíjíme od, řekněme, větší míry korupce, k doufejme výrazně menší. A tuhle práci prostě potřebujeme odmakat v jednotlivých krocích. A právě proto se tak zasazujeme o zákony v tomhle směru a o dobrou politickou kulturu v tomto směru. Proto jsme také upozorňovali. Ale teď vás brzdí ten partner, proto se právě poškozuje tohle vaše tažení, řekněme, vizuálně. Právě proto, že jsme důsledně protikorupční a myslím, že máme fakt odvahu dělat to, co považujeme za správné, tak právě proto pak přinášíme ty argumenty a hájíme tyhle postoje v rámci vlády. Takže já považuji opravdu za velice důležité, že ten hlas zaznívá a potom přináší ty výsledky. Mimo jiné kvůli těm kauzám, kvůli Vítu Rakušanovi se zítra bude hlasovat o důvěře, nedůvěře vládě. Tohle je úplný nesmysl. Pan Babiš, který potřebuje zakrýt to, že se mu blíží soud, že je vyšetřovaný v mnoha dalších zemích Evropy, že prostě má problémy s daněmi, je stíhaný. Tohle potřebuje zakrýt a on by si vymyslel cokoliv. Aby no nemusel si vymýšlet, trošku mu Stan nahrál.
Nebo ale zapletu? Jenom chci říci, kdyby to tak nebylo, stejně by si cokoliv vymyslel. Celou dobu, co funguje v politice, vidíme, jak časuje to, co vytáhne, aby to překrylo jeho kauzy, jeho machinace s dotacemi. A já opravdu v tuhle chvíli, tak jak ty roky pozoruju, jak on funguje, tak prostě vidím, že to je opravdu obrovský manipulátor. Tedy shrňme to, nejde tohle za Stanem, kauzami Stanu a Vítem Rakušanem, podle vás? Za mě je podstatné, že jako vláda čelíme fakt obrovské krizi a současně jsme v čele EU. Předsednictví EU je strašně důležitá věc, můžeme toho spoustu dojednat a 9. září nás čeká třeba klíčové jednání právě Rady ministrů pro energetiku. A proč na to upozorňuji? V této situaci, kdy pan poslanec Babiš v minulosti upozorňoval, že během předsednictví nevyvolá hlasování nedůvěře vládě, tento slib poruší jen proto, že se mu to hodí, aby to překrylo jeho vlastní problémy. To říká Olga Richtrová.